Dobrý den, jmenuji se Hana Ulíková a v dnešním videu o Smart Ampu bych vás ráda naučila, jak do Workspaceu vkládat texty a tvary. Přesuňme se tedy na již známou stránku smartamp.com a přihlašme se Google účtem. V minulých videích už jsme se naučili zakládat třídu, v našem případě první B. Máme už dokonce vytvořený i první Workspace, ten se jmenuje Obrázky a vytvoříme dnes Workspace nový, který se bude jmenovat texty tvary. Nechám ho jenom prázdný a vytvoříme. No a do nového prostředí Workspaceu můžeme začít vkládat nejdříve text. To nám umožní tato záložka s písmenem A. Když si na ní klikneme, rozbalí se nám nabídka předdefinovaných textů, respektive jejich formátů. V okamžiku, kdy ten zvolený text vezmeme a přesuneme nad Workspace, pustíme, tak můžeme začít editovat a tvořit ten text, který chceme do Workspaceu vložit. Takže máme označeno, můžeme zvolit typ písma, velikost písma, můžeme měnit barvu písma. V okamžiku, kdy klikneme tady na plusík, můžeme si vybírat z mnoha různých barev. Takže co vás zaujme, co se vám bude líbit, přidáme. Dále můžeme volit řez písma, indexy, zarovnání. Tady máme krok zpět, tady máme nějaké další možnosti. Jo, takže pokud byste potřebovali editovat text, tak k tomu nám slouží toto okno. Máme-li editaci hotovou, klikneme na toto zatržítko a text, který jsme si vlastně připravili, navolili, tak je vložen do našeho Workspaceu. Je vlastně vložen jako objekt, můžeme s ním pracovat. Myslím si, že je to velmi podobné vlastně částečně práci ve smart notebooku a částečně vlastně nám to koresponduje s tím, jakým způsobem pracujeme a měníme obrázky. Pokud bychom text chtěli dále měnit, tak stačí poklepat, nějakým způsobem opět potřebujeme označit, no a můžeme měnit dál. No a pochopitelně, pokud se nám nebude líbit barva, můžeme zvolit zase ještě jinou, nelíbí se nám podtržení, jo, a tak dále, takže můžeme třeba změnit ještě na tučné písmo a máme hotovo. V okamžiku, kdy se nám nevejde do předpřipravené oblasti, stačí jenom roztáhnout a můžeme pracovat. Co se vám nepodaří, je vložit text do pracovní plochy, vlastně takovým nějakým způsobem, na který jsme zvyklí, což je například označení textu někde jinde a pokušením se vložit. Vidíte, tady to prostě nejde. Nebo jsme zvyklí přetahovat. Tak to se nám taky nepodaří. No a kdybyste měli nějaké obrázky a symboly, tak ani bohužel nějakým obyčejným běžným tažením se nám tohle nepodaří. Ale co se nám podaří, je v okamžiku, kdy opět zvolíte nějaký text, tak teď, když si tady označíte v tom předpřipraveném souboru ve Wordu, tak vidíte, že můžeme opravdu vkládat vlastně ten text, který jsme měli na jiném místě. Ale musíme přes tu ikonu textu. Nicméně ten tvar, to se nám prostě nepodaří, ten se musí vlastně vkládat přes obrázky. Tak. Takže tímto způsobem lze text z jiného souboru přesunout přímo do Workspaceu. Nicméně já jsem vám slibovala, že v tomto videu se naučíme ještě vkládat tvary. K tomu nám bude sloužit hned ta další ikonka. Vidíte, že tady jsou určité předpřipravené tvary, eventuálně čáry. Bohužel nemůžete si volit jiné možnosti. Text jsme říkali, že můžeme přetahovat, to samé i s tvary, anebo můžeme poklepat, i poklepáním lze vkládat i text, i objekt
a vidíte, že zase ty prvky pro úpravu toho tvaru jsou zase stejné jako pro práci s obrázkem. Jo, takže můžeme vlastně pracovat naprosto stejně. Co se týká textu, jenom připomínám, že poklepáním se dostanete zpět do editace a editaci ukončujete kliknutím na toto zatržítko. Tak to by bylo pro dnešek vše. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit zase příště. Naschledanou.